lidé chodí na náměstí, tak mají většinou dva důvody. Buď to slaví, nebo mají problém. A my jsme tady dneska, protože ten problém máme. A nebudu ho opakovat, protože o tom tady všichni vědí. A dovolte mi, abych vás seznámil s takovou lehkou úvahou, kterou jsem si pro vás připravil. Za poslední měsíc, jak tak sleduju naše dění, jsem si všiml věci, která tady nebyla úplně běžná. A ta věc se jmenuje strach. Strach není úplně běžná věc pro demokratickou společnost. A já jsem si všiml u dvou zdánlivě do té doby věcí, kterých si běžně nevšimnete. Ta první byl strach u člověka, který podniká, svobodně podniká, platí daně a pravidelně každý rok přispívá svobodně na nějakou akci, třeba politickou. Legálně, to znamená, že to přizná a ten člověk má, přátelé, strach na tu akci přispět, protože se bojí represí finanční správy. Tak to byl první strach, který jsem potkal a který mě upozornil na to, že se děje něco neobvyklého. A ten druhý strach, ten mě překvapuje poslední týdny, možná nepřekvapuje, ale sami si to promítněte. Ten strach jsem viděl v očích politiků, kteří, a nejen vládních politiků, nejen koaličních politiků. A ten strach z těch očí říká, já mám strach, že si nás Andrej na podzim nevybere. Víte, a to je věc, která říká ještě jednu důležitou věc. Nám se všem uhnízdila v hlavách taková nějaká obecná pravda, že ten Andrej to prostě vyhraje, že nás převálcuje. A já nevím, proč jsme všichni takový, dovolte mi to, abych to řekl, takový připosraní z toho. Proč máme všichni, a já jsem se občas přistihl taky, že vlastně přistoupím na tu obecnou pravdu, že Andrej to všechno tady na podzim převálcuje. A když nás tady všichni vidím, tak si myslím, že máme tu moc, abychom to na podzim změnili. Takže moje přání, abychom se tady zase sešli za 3/4 roku a byl tady hrad bez Zemana a vláda bez Babiše. Děkuji. Krásná slova, to byl pan ředitel Pavel Klíma. Zaznívají tady podstatná slova, která mají